Krásný den, je 12. dubna 2020. Řeknu vám něco o medvědím česneku a o zkušenostech, které s ním mám. Když začal o tento česnek, o tuto bylinu, byla velká poptávka, tak jsem si to objednal v Německu. To se dostali takový puky, se nakoupili, takže poprvé jak tak to vyšlo, tak se to prodalo. Hodně mě toho teda zůstalo, tak jsem si to vysázel, pak jsem si objednal po druhý a stal se takový problém, že jsem nestihl to sklídit a přišel mráz a mě to v květináčkách pomrzlo. Měl jsem škodu asi za 7 000. Takže to je taková zkušenost. Ale protože když jsem to měl poprvé, já jsem je nevyprodal, ty česneky, a já jsem si je sázel do takovýchto nádob, do kalfasu na Maltu. A podívejte se, jak mám nádherný medvědí česnek. Úplně paráda. Tady mě kvete, prodávám takhle rostlinky za 50 korun. Je tam několik těch hlízek v tom květináčku a to mám od kamaráda, který pěstuje bylinky. Moje zkušenost je dobře to pěstovat v takovýchto nádobách, v substrátu, v rašelině, aby to bylo někde skované na severní straně, aby tam nepřišlo moc sluníčko nebo někde pod stromama, hlavně ve stínu. A hlavně to musí mít vlhko. Teď vám to vykvete, nebo ještě jinak, takovýchto rostlinek bych si tady vysázel 1, 2, 3, 4, 5. 500 korun. Zdá se vám to moc? Jdete si koupit nějaký takový ten zdravotní přípravek a ono to stojí 1800 korun. Sedmička. A ono vám to potom zlepšuje imunitu. Takže pokud chcete, takže takhle, jdeme tomu těch 5-6 těch rostlin, necháte je vykvést a teď vám ukážu, jak se to množí. Tady těch rostlin taky nebylo moc, ale za ty 3 roky se to namnožilo. A teď vám ukážu, jak to je. A podívejte se, jaký jsou tady mimínka. Vypadají semena a je to plný mimínek. A takhle se to množí. A to je jenom 3 roky, co to mám vysazený tady v těchto nádobách. Tady taky vidíte mimínka namnožený. No a pak už můžete si užívat medvědí česnek, trhací listy, opatrně na semínka, aby to všechno vypadalo, aby to vypadalo do té nádoby. Pojďte se, co tady toho roste. A teď jsem si všiml, že tady jsou udělané odtoky na vodu. A podívejte se, napadaly tam semínka a roste mě tady medvědí česnek. Takováhle rada si myslím, že stojí za to. Mně to stálo hromadu peněz, ale vy to máte zdarma a teď si koupíte medvědí česnek. A když dodržíte určitý podmínky, tak si ho takhle napěstujete. 3, 4, 5 roků ho můžete pěstovat. Někdo řekne, já to nasadím doma do země a taky mě to poroste. Většinou ti lidi, kteří to sázeli do země, většinou jim to uhynulo. Tak já se těším, že přijedete do Boskovic a přijedete k nám nakoupit a podívat se na medvědí česnek, protože rostlinek má málo. A ty budou rychle vyprodaný. Tak v Boskovicích někdy. Naschledanou.